Zdravíme vás z kafebaru Diamond, smršť svařáků, punčů, to jsme všechno přežili a jsme u dalšího dílu show Hvězdy nad Brnem, kam naše pozvání přijal Alan Novotný. Což je herec městského divadla v Brně, můžete ho znát taky z kapely All X, z pár seriálů, filmů a už na nás čeká, takže jdeme za ním. 3, 4. Alane, my ti děkujeme, že jsi přijal naše pozvání. Děkuji, bylo to super, děcka. Bylo to výborný a zase třeba někdy, no. Vypili jsme, co jsme mohli. Jo, bylo to super, jako člověče. A nemají do toho lít ten punč, teda. Jo, přesně tak. No, chtěl bych se tě hlavně zeptat, co tě přivedlo do divadelní branže? Jsi to chtěl dělat od malička? Tak přivedli mi tam rodiče, se mě chtěli zbavit se. A už vám ty věk klesá ten mikrofon. Au, zase! Ale on nechce komunikovat malinký, no, tak no, rodiče, protože tak jsem začal chodit do divadelního studia na provázku, kde jsem dostal tvrdou školu hnedka od Vladimíra Morávka. Mě bylo kolik 90 let, takže to bylo hnedka takhle. Oni postupně dostávají teďka všichni, kdo tam projde pod Vladimírovýma rukama. A tak já dostávám v 9-10 letech a byla to jako dobrá taková průprava i pro život. Nejenom pro divadlo, no, tak tam to nějak tak jako začalo. Co dál? Něco s punčem. Punču bylo včera dost. Včera dost. No, to asi tak jako o tom divadle, no. Tak o těch začátcích, no. Začátcích, ale tam byla dobrá partička. Byla. Tam na tom, v tom dětském studiu. Marek Holý. Ten někde teďka na Vinohradech, myslím. Kdo tam ještě byl? No, kluci, co hrají třeba s Chunky Show. Mm-hmm. No, spousta. René Kevrič, Dragoun, no. Spousta lidí. Mm-hmm. Bylo setkání nějaký po několika, už ani nevím kolika desetiletích. Jsem po 10 letech. A bylo to ještě veselý? Bylo to veselý, já jsem tam nebyl nakonec, no, protože jsem hrál, takže jsem nemohl. Ale podle fotek to vypadalo, že to bylo hodně veselý. A vlastně potom jsi šel na jamu tady v Brně, nebo? Potom jsem šel hnedka na konzervatoř, no. na jamu jsem nešel, šel jsem na konzervatoř, kde jsem se teda dostal na druhý pokus. Ale pan profesor vlastně, co mě vedl, Milan Wagner, tak on vlastně studoval s Menšíkem a prý tam se dostal až na nějaký pátý pokus. Hmm. Tak to byla taky super škola, protože on vlastně hrál jako s Láďou Menšíkem a tady s Horníčkem, takže to byla taková ta stará škola, pak hrál v Národní divadle vlastně v Mahence, tak nás už měl tak jako na závěr kariéry, tak to bylo výborné, to bylo super 5 let, no, to jsme opravdu jako ostatní předměty se flákali, ale tam jsme museli chodit, to bylo. No a tam už jsme začali vlastně jakoby hrát v městském divadle v Brně, takže samozřejmě pak jsme měli trošku jako takový průšvih, že jsme nikam nechodili, tak nám zakázali jsme hrát v Cyranovi tenkrát, který ho hrál Jirka Dvořák nebo Igor Ondříček. No a tak jsme to měli zakázaný, protože jsme flákali jiný předměty, tak jako byli nás tvrdil a to bylo jenom dobře. No. Ty vlastně v městském hraješ v plno představních, ale nějaký představní, na který jsi fakt pyšnej, ve kterém seš? Který hraješ nejraději třeba? Já vždycky ty poslední, jakoby, nebo to tak jako jak, bylo jako spousta těch představení. Ať to vezmu, ať to bylo prostě ve Side Story, kde to byl první taková, jakože vůbec jakože s nějakým muzikálem, já jsem vůbec neměl s tím žádný, já prostě, nevím, ty jsi studoval, že, muzikál, já jsem na konzervatoři, tam jsme si tak jako tančili a zpívali pro radost, jo, ale nějak jako profi to ne, takže tam najednou nás začali, jako tam přišel tenkrát Gustav Skála, který jako dělal i jakoby zpěvohru, operety a tak, a ten najednou, jak co tam děláš, jak tam sedíš, jakože, to a teď já jsem musel být zapadat, co chodit, toto, pak jsme museli přetancovávat sami, no, to bylo peklo, to bylo hrozný. Ale tak to byla taková ta první jako s tím muzikálem, no, a co se týče nějaké první činohry, tak tenkrát snad Jana Kališová, to byla komedie Parazit, Martina Porubjaka, tak to byla taková zase jako první, takový to úplně ty první. No a teď naposledy, já nevím, no, tak třeba jsme dělali výbornou věc, Woodyho Helena, Riverside Drive, to bylo perfektní. Teďka naposledy jsme měli premiéru měsíc zpátky necelý, Edith Piaf, Vrabčák a Anděl. Jo, tak dobrý. To je hrozně příjemný, no, jako to je super. Ty komornější věci jsou takový, jako vždycky takový je to jako dobrý, ale jako nemám nic proti těm produkcím.
Jasně, a kromě hraní v městském divadle máš ještě jiný projekty, třeba tak to listování? Tak těch projektů je dost, no, tak listování taky jakoby s Lukášem Hejlíkem, nebo tedy matadorem, zakladatelem listování, vlastně on to tak jako nevinně začal. Mm-hmm. Hráli, zkoušet nějak v Budějovicích, vzali si knížku a tenkrát dělali nějakou věc, no a tak se to rozjelo, že vlastně už teďka, nebo těch lidí to dělá spoustu, jako páka. A pražská jako část, budějovická část, brněnská část, mm-hmm. Takže oni takhle jakoby, no a se to rozrostlo a těch měst je tam, já nevím, tam 150. Ale to bylo docela náročný, že nějaký tři města třeba za jeden večer. No, měli jsme turné s Michalem Vivegem, měsíc zpátky vlastně, v září, říjen, tak měli jsme s Michalem Vivegem turné 40 měst, no. S jeho hrou zpátky ve hře, no, tak to bylo super. Tak Michal to úplně, Michal dál jenom pár měst, ale jinak jsme jako by to jeli, jo, bylo to dobrý, no, bylo to fajn, takže tam je zase dobrý, že člověk jako zase vyzkouší jiný žánry, no. Ať je to prostě, že hraješ pro děti Kvakaš Bluhníka a příští jako za hodinu potom Ekonomii dobrá zla, prostě úplně zase jiný žánr, nebo už je tady zás Adolfa Hitlera, úplně jako takový, jako to střídání, jako to je dobrý, no, tak je to pestrý. Jo. I krom toho cestování, ale já si vždycky teleportuju. No, no dobrý, já si vždycky já musím usnout a vždycky se probudím na to místě a řekněte, kde jsem a co hraju. Podívejte mě, soudá. Tak to známe, ne? Ano. A co OLX? No, OLX dobrý. No tak my se s klukama samozřejmě vídáme na pařbách. On tady bude Kuba Uličník, že? No, za chvíličku to něco řekne. To. Ne, no tak samozřejmě kluci jsou rozlítaní. Jacek, to je velká hvězda na Slovensku. Olda je v Praze. Petr Dočkal, ten je v Londýně teďka. Takže všichni jsme tak jakoby rozlítaní. No. Tak byla to určitě jako super, jako taková část. Prostě zase nějaká etapa, jako, na kterou rozhodně člověk jako bude vzpomínat. No. A nikde není napsaný, že se k tomu zase jako vrátíme. Nějaký comeback. Jako. OLX Revival. Davy Faninek. Davy Faninek, to bylo všechno, všechno lítalo. Akorát já jedinej jsem už měl děti, rozumíš? Oni všichni prostě byli jako bez dětí, jo. A já jediný prostě. Ty jsi musel trpět jedinej chudáček. Já prostě jsem byl ten hodný teďka, jo. Já jsem všechny je krotil, jo. Oni všichni na stránkách toho Blesku, tam kde, co, kde, s kým, kdo. A já, ty jo, já hodnej jsem vždycky to. Já jsem to vždycky žehlil totiž. Jo. I Marešovi jsem to žehlil, no. Tenkrát tak měl průsel, jak ho vyfotili nahýho. No ano, to jsme tak žehlili. No a co vlastně na tvojí kariéru je podporuje tě třeba jako rodina, jakoby manželka? Tak manželku nemám. Mám, ne. No. Mám přítelkyni někdy, když jsem doma. A to moc nejsem, ne, no tak jako, ne, tak jako nikdy jako naši nebránili jako v tom vlastně. Byli v tomhle tom takový jako velmi liberální, že mi řekli, že si jako prostě dělám prostě co chci, ale pozor, jakože aby, jo, tak jako byli jako tak akorát přísní, no. Ale vím, že jako spousta prostě třeba děcek to měla, že jim to prostě zakazovali takhle vyloženě. No, tak teďka, kdybych to věděl, tak bych taky radši šel studovat možná. Něco. Ne, tak v tomhle to bylo v pohodě určitě. A jak se kurva, řekni. A co to? Jak se odreagovávám? No punčem většinou. Jak se odreagovávám, nebo co? Jak třeba to sportem, nebo? To chceš jako vědět, jak se odreagovávám. No tak já se odreagovávám, že prostě tak vždycky stanu. Tak si jsem vždycky uvolně, tak já se prostě sundám ty kalhoty. Když si sednu doma. Takhle, teď si přebudu, co jsem vlastně ještě všechno prosral. Teda jako co jsem všechno nestihl. No a pak si řeknu, že to stejně zítra může být ještě horší. Ne, vezmu si nějakou, třeba nějakou knížku. Naposled jsem si výbornou knížku, jmenuje se to Xbox. Taková knížka do ruky na televizi. To je taky výborná věc, takhle na půlnoci, jenom tak na hodinku, na dvě. A nebo nějaký dobrý film. Hrozně rád koukám na filmy. Když do kina se moc nedostanu, ale tak aspoň na telefonu. No. No. A na jiný představení se chodíš koukat? No tak hrozně jako rád by, jako málo no, tak málo. Teď jsem třeba prostě kamarádi třeba divadle jako na Zábradlí v Praze, tam dělají super představení a nebo právě na Vinohradech, nebo tady vlastně taky jako v divadle, no ale hrozně málo se člověk dostane jako na nějaký jiný představení. Což ani nevím, co jsem byl jako naposledy jako dobrý, že to jsem tak. No to radši, nebo já to ani, to bych se nevzpomněl, člověče.
Jaký máš nějaké, jako, kterým rolím jakoby spíš tíhneš? Takový ty vážnější, nebo... Já si myslím, že to právě vůbec jako... No to tak jakoby na to, no. Ono samozřejmě... Většinou je člověk jakoby nějak za... Nějak se zaškatulkujou a pak je vlastně obsazovaný pod nějaký, jo, tak ten bude hrát komedie, tady ten bude hrát romantiky, tady ten bude hrát to, jo, že to tak jako se rostou, ale jako na tom divadle právě hezky, že ten jako úsměv prostě se prolíná s tím šklebem a naopak a prostě jako dobrý role jsou ty, u kterých se zasměješ, ale zároveň tě i zamrazí, no. To jsou jako, ty jsou nejlepší, no, že to vlastně jako, že se jí zasměješ a hnedka v okamžiku vlastně tam něco, co nějaký poselství nebo něco, co prostě, tak ty jsou dobrý, až úplně takový ty velký taškařice, ale tak ty jsou taky někdy potřeba. Ono je to samozřejmě komedie těžší vždycky dělat, že jo, to je to prostě, spojeme, jo. Vždycky jakoby toto, těch vážných samozřejmě, a ty jsou taky, je to taky takový. Ale dřív to člověk tak nějak jako úplně strašně nad tím dumal, proč třeba to nejde nebo to, ale teď už se to naštěstí jako nějak tu práci domů, ne, to jako člověk oddělit, protože ono je to strašně někdy. Někdy se tak člověk pak už utápěl v tom jídle a... To známe. A tak, ale to mají všichni herci, sportovci a moderátoři, zpěváci a tanečnice a tak, no. Takže ty si nemůžeš vybrat roli, ty dostaneš jakoby přidělenou. No tak v divadle samozřejmě je nějaký repertoár, protože to je jako divadlo, které je prostě repertoárové, takhle je nasazuje, tak vlastně tam a těch vlastně lidí je tam jako velká spousta, takže nějakým způsobem já jako nemůžu přijít. Ani nevím, kdo to naposledy, ale nějak mi to říkal vlastně pan ředitel Stanislav Moša, kdo za ním naposledy přišel a řekl, že bych chtěl dělat tu roli, ale už ani nevím, kdo to byl, že přišel a říkal, já bych chtěl dělat tuhle tu roli. No myslím, že to. Ne, že tam je to prostě jasně, tam je to tak jakoby, ale zase třeba v tom listování, tak tam si třeba můžeme jakoby, že je nějaká dobrá knížka, že by se třeba dala udělat, tak takhle třeba se si mohl zahrát toho Adolfa Hitlera. Přece jen třeba na divadle bych se třeba k tomu možná dostal někdy až, já nevím, už třeba v pozdějším věku, ale takhle jsem si to mohl prostě už jakoby zkoušet zase úplně nějaký jiný typ, no. A co nějaký film? Teď no film je dobrý. Čem to bylo? Jak se jmenuje ta ptákovina? Co? Ptákovina? Počkej, to je co za televizi, tyjo. To je nová? Na nově to bylo. No tak běžely tam teďka nějaký věci. Já totiž jednom, nekoukám na televizi. V jednom si řval na balkóně. Jo. No vidíš. A druhým si... Jsem řval na něko. Jsi odněkaď přijel a nechtěl jsi zase odjet. S tou balkonu, ne? To bylo s tou balkonu, ne? Já totiž nekoukám jakoby na televizi, ale tak mě to tak nějaký takový ty nekonečný seriály. Doktoři z počátku, jsem si vzpomněl. Ano, nekonečný seriály, tak člověk tak něma prochází nekonečnýma seriálama i. A no tak jakoby rysují se nějaké věci, ale to všechno tak jakoby ještě v dohledné době, kdyby to bylo třeba jakoby i vlastně i zahraniční jakoby film. Nebo dřív jsem točil vlastně s holandskou produkcí a oni točili vlastně s Angličanama. Tak s těma, ale tak i ty seriály, člověk vlastně jakoby neví, vždycky, když jakoby ten seriál je nekonečný, to je na tom jakoby zase hezky, tak ty jsme, doktoři z počátku, tak vlastně jenom to je nějaký výsek, že jo, nějaká prostě postava, která tam přijde, pár dílů tam něco tam dělá a pak zase odejde, ale tak jako, a oni se tam už mezi tím začnou říkat přezdívkama a to v tom scénáři samozřejmě není, že jo, a tak najednou na mě začne mluvit úplně jinak, třeba ten David Prachař a já, no a to jako kdo to je? No to je přece, že tam ty holce říkají jako mužským jménem a tak, no prostě úplně já vůbec jsem nevěděl jako kdo je Petr, kdo je Pavel, kdo je Lucka Petra, tak je to vždycky tak jako vyseklý, no to je velká radost. No ty máš dva syny, že? Andrease a Nikolase, no. A co myslíš, k čemu budou tíhnout? Budou taky jako průze za tatínkova šlépěma? No tak ten starší Niky, ten když mě někde vidí nebo takhle, tak vždycky dělá jenom... A mladší to je miláček v tomhle tom, ten je takový jako, že zase jako srdcař, že zase přijde jako, že to byla to... To vůbec nechápu, kde se to tak jako to hezky protipali, ne? Tak starší spíš je tak jako na ty technické věci a ten mladší spíš tak jako na ty sporty, takhle to, ale... Nebudu jim, ať si vyzkouší všechno, co budou potřebovat v tomhle tom, no. To jako...
jsme u toho sportu, tak taky rád sportuje, že? Fotbal. Já hrozně rád hraju právě třeba jako fotbal na PlayStationu. Jo. Ne, samozřejmě, jako, já mám rád, já mám rád, ano, já hrozně rád pasivně sportuju, no. V tomhle jsem strašně dobrý, jako. V tomhle jsem hodně dobrý. To jsem dokonce lepší než Švanci, to jsem mu říkal právě, že jakoby, co se týče jako taktiky, jako, tak to mám zmáklý, jako. To bych mohl dělat, už bych mohl trénovat Barcelonu. To už je jasný. Ne, já se hrozně rád na ty věci koukám, no, jakoby. Ale pak, když je, jako, už, když jsme hrávali taky v divadle Florbal, to tenkrát ještě se florbal vůbec nehrál. My jsme to snad vymysleli na zkušebně tenkrát. Ten florbal, to je to populární a to prostě vůbec nebylo takový, to tenkrát. Takže my jsme jeli dvoják ve Side Story, kde jsme prostě byli zničení. My co jsme tenkrát do té doby vůbec jako se nehybali nějak. Mm-hmm. Tak jsme hráli prostě ty 2-3 hodinový špily ve Side Story. Mezi tím jsme ještě hráli hodinu florbal. Od dneska teda nevím. Ale jo, sport mám rád. A tak máš o něm přehled, protože když moderuješ zápasy Menčíkovi 11, tak to jo, tak... To nějak jako by... nikdo nemá prostě. No, tak zatím jsem to udělal sám, ne? Je fakt teda, že jednou jsme tě zastoupili. Fakt? Mm. Jo, dělal si. Do dneška s tou mám trauma. Ne, co jsi říkal, ale to musel... Musíte nepamatovat. Ty jména. Teď jsme nejlepší. Ještě moc lidí. Když jsme dělali nějakou teďka s klukama v prázdninách, právě tam byl taky i Švanci a spousta fotbalistů, to byla ty Drnovice a Zbrojovka, takový vzpomínka na ty, jak se hrá v Drnovici ligový fotbal. No a to jsem dostal, to tam přišlo, že tam bylo jako 5-6 tisíc lidí a tam jsem dostal nějaký papír, tam bylo snad 60 fotbalistů. A teď já jsem nevěděl, kdo tam je, kdo tam není a vždycky předtím, vždycky 5 minut přišli, hele ten tam není, jo, toho si škrtni, hele teď přijel tenhle ten, jo, toho si tam dej a já úplně, to jsem nevěděl. Jako, takže jako člověk si tak jako pamatoval, jako by spoustu těch fotbalistů jako známých, ale to jsem opravdu jako, jsem takovýhle hlavu z toho, říkám, a pak, no, tak ten tady není, aha, super, tak jo, ale já už jsem ho představil, no, tak to je jedno. A ty samozřejmě už těch, jako oni vypadají jinak, než vypadali před těma 20 rokama, takže většina jich vypadá. Radek Druhá, který je jediný fotbalista, ten vypadá pořád stejně, už 30 let měl tu plešku, ale tak to jsem říkal, že každý byl Radek Druhá u mě, protože tam všichni už měli plešku skoro. Jo, ale jako ten přehled, to, jakoby, ten sport mě v tomhle tom, jako, tam to je v pohodě, to mě baví. No, já myslím, že takhle závěr, co plánuješ do budoucna? Když samozřejmě... Nechci ti nějak přivolávat. Co plánujeme do budoucna? Nechci ti nějak přivolávat špatný zprávy, ale kdybys třeba jakoby opustil divadlo, máš nějaký zatím rádka, co bys dělal? No tak to je recepce dole. Takže možná tam, že tam jsem měl čistý sport, víš? Tam jsem měl dělat ty věci. Zvoním rádka člověče, no tak. Ale taky jsem o tím přemýšlel. Tak já jsem si nedávno, tak už taky 2 roky zpátky, to byla ta amnestie a právě bylo nějaké setkání, že bylo jako Kometa Brno, Zbrojovka Brno, a pak měli se na to spodě, tak s těmi klukama se nějak znám a teď jak byla ta amnestie, tak se tam mezi mě vmísili nějaký takový děti, co byli puštěni právě a já jsem si nějak začal dělat legraci, tak ti kluci jako mě znají, jako ti fanoušci, to je takový to jádro a něco jsem tam začal improvizovat v němčině. A teď ten jeden na mě vystartoval, jako, že jsem nějaký jako fašista nebo, jo, nebo něco takového. A prostě z ničeho a už začali lítat židle. Tak já jenom tak ty zuby jsem si tak, jakože, abych jako nedostal, začal lítat židle, stoly a já úplně, je, to jsem fakt udělal. A celá hospoda už to lítalo a... Pravá jihočeská. Takže jako pravá jihočeská byla, no. Takže opravdu jako... No vidíš, čověče, ale já tím budu přemýšlet ještě na tou budoucnosti. Já to tam... Tak jo, tak mi děkujeme za pokec. Jo, super, tak jo, tak otevřeme ještě nějakou, ne? Otevřeme ještě nějakou. No určitě. No, nějaký punčíček. Tu nahoře tak největší. Tak ať vám to jede, Big. Děkujeme. To je Big.cz. Mm.